Ahoj děti, probíráme stranu 4, která je nadepsaná A4, no a společně spočítáme čtvrté cvičení. Říkal jsem, spočítáme, uvidíme, jaké je zadání. Hm, krátké, jednoduché. Ano, počítej. No, tak jdeme počítat. Tak já si tady do toho budu trošku malovat. 17 minus 4, Rovná se, a teď si pomůžu, tady 13. Minus 2, 13 minus 2 rovná se. Ano, 11. Tak, pokračujeme dál. Dalším příkladem. 8 plus 2 rovná se 10. 10 plus 5 rovná se. 15, tak vůbec se nebojte si do toho malovat a zapisovat si dílčí výsledky. Pokud vám to pomůže, důležitý je správný výsledek. 12 plus 2 rovná se 14. 14 minus 1 rovná se. Ano, už to slyším ode všech. 13. A teďka další příklad. Zkusím bez malování, ona tam je 0, tak ještě aby. 16 minus 4. 12 minus 0. 12. Tak, takhle. No a to byl první sloupeček a já si myslím, že ty další sloupečky zvládnete už samostatně. Pozor, tady na ten poslední, podívejte se, co je, jak dlouhé příklady tady jsou. Tak přerušte video, nebojte, všechno projdeme ještě jednou a porovnáme řešení. Fajn, skvělá práce, jdeme na další sloupeček. Já budu ukazovat, vy budete říkat výsledky, i ty dílčí, a já to potom zaznamenám. 16 minus 5 rovná se 11 plus 8 rovná se 19, další. 13 minus 3 rovná se. 10 minus 6 rovná se 4. 15 minus 4 rovná se 11 minus 1 rovná se 10. 12 plus 0 rovná se. Jasný, 12 plus 8 rovná se. 20. U dalšího sloupečku budu jenom ukazovat, jo? Rovná se. Minus 3 rovná se. 12. Trošku čekám, aby všichni mohli počítat. 11 plus 4 rovná se. Plus 5 rovná se. 20, 12 plus 4 rovná se, plus 4 rovná se, a 70, 20. 20 bez 8 rovná se, bez dvou rovná se, 10. Tak, a teď ty dlouhé. Pozor. 12 plus 3 rovná se 15. Tady zase budu psát. 15 plus 3 rovná se 18. Minus 4 rovná se 14. Minus 1 rovná se 13, tak smažeme, máme to dobře? Asi jo. Uvidíme na kontrolu. Tak, další příklad. Bez malování. 20 minus 8 rovná se. 12, 12 minus 2 rovná se. 10 plus 3 rovná se. 13 plus 0 rovná se. Jo, těch 13. Tak, a teďka už jenom takhle budu dělat vlnky. Další. Ještě. Ještě. Rovná se. Slyším nula. Hm, tak jo, tak já ji tam napíšu. Tak, a teďka už jenom výsledek. Slyším 15. Tak, teď jsem zvědavý řešení. Všechno zelený. No a co vy? No, to jsem rád. A jestli někde nějaká chyba byla, jak to zlepšíme? No jedině tím, když budeme pořádně počítat ještě další příklady. Třeba v pracovním sešitě.